Slunce svítí, ptáci zpívají. Můžu si ji půjčit? Jediný, co k tomu můžu říct, je hovno. Zbohy pozor. Omluvím se řediteli a víc se o tom nechci bavit. To se neumí, dědek. Nevidí dál nebo čůra. Krištof Hádek v československé dráme 3 sezóny v pekle. V sobotu o 20:15 na Dvojke.